Tak jo, ahoj, jsem zpět a se mnou přišel další díl z Minecraftu. Ano, už je to třetí díl. A jak jste jistě poznali, tak tady se něco změnilo. A začal jsem si množit slepičky. Dvě jsem si tady chytil tam někdy. A hodil jsem je do díry a teď se je množím. Taky jsem tady začal sázet sugarcany, aby bylo na papír, a tady pěstuju obilí a dýně, tady 14, 2, 3, 4 dýně. Co budeme dneska dělat, to fakt netuším, taky když si všimnete, tak jsem si dodělal okna, tadyhle to ještě zbořím, dej mi to, čím to nechceš dát, díky. Tak, takhle. Trošku tady upravíme ten baráček teda. Doufám, že se vám předchozí díl aspoň trošku líbil. Tak, tady zase pozbíráme. Hej, já jsem jim na skle. Dobře, já. Sakra. Tak. Dostanu se na střechu. A trošku to tady zkrášeně, takže odkopem tohle. Mám mít takovouhle nádhernou tu. Dal jsem si tady tmavou dřevovou podlahu a ještě něco možná. Dneska budem ještě tady se trošku flákat okolo domu, mohl bych si urobit novou sekeru a budem sehnat jídlo a mám jednu tyčku. No, budu schánět jídlo. Ježišmarja, co jsem to udělal? Vzal jsem si jen dva kameny na sekeru. No, budem dělat jídlo a v příštím díle se vydáme se někam něco potěžit, možná už v tomhle díle, pokud se mi bude chtít. No, zatím si tady natěžíme nějaký dříví. Vypadá to, že hlavní kraftící dříví. Ne. Ale bude tohle tmavý, protože toho tady je nejvíc. A mohl bych se něčeho najíst. Doufám, že mám zapnutý obtížnost, jo, super. Tam vidím další slepicu. Ne, tohle nebude. Dvůr, tadyhle to. A to byl teda smrk jako prase. A jdem si potěžit ještě tenhle, ten byl tam vyšší. A pak si možná půjdem ochočit nějaký slepice ještě. Normální zvířata zatím nemůžem, protože nemáme obilí, že jo, ještě. Ale opravdu si sekeru, vůbec nevím, k čemu je to dobrý, ale nebo jako vím, k čemu je to dobrý, ale nevím, co to dělám s kamenou sekerou. To vůbec netuším. Dáme si tadyhle. To zapadá slunce? Zapadá slunce, že? No, pokusíme se vymýšlet tady ty strávy nějak. Jedno. Druhý, ještě dojdem slepice rozmnožit a půjdem si lehnout. Ježíš, vždycky tam spadne. A, vy ještě nejde. Tak OK. Tak jo, jdem se vyspat. Z našeho útulného baráčku. Dřív než se tady spavnou bubáci. A, dělej trošku těch dveří. Tak, hop do postele. A zatím se úspěšně bubákům vyhejbáme teda. Pravdu řekl. Lagy? Proč jsou lagy? Proč jsou lagy? To by mě zajímalo. Proč jsou lagy? Nevidím jediný důvod, proč by měly být. Ale když tam ty nemůžeme rozstavovat. Ježíš,
další sníh. Zasadit zase nějaký díra. Co tady děláš? Díky. Zasadím tohle cipa. A natěžíme další slam. A nevím, možná ještě. A to tam necháme. To spadne jednou. A mohli bychom jít potěžit tady na nějaký normální stromy taky. Ježiš, tady jsou všechno ty divný, ty hnusný, ty fuj, tady byl stromy. A jo, já jsem vlastně říkal, že se půjdem kouknout do té džungle, že jo? No, takže... Mám se možná kouknout do džungle. Tady to nevypadá, že by to rostlo, boumů bohužel nemáme. Protože, jak jsme tam zabíjeli minule toho skeletona, tak nám to padlo. Tady ještě si musím se přást jedno dřevo, tam je. Díky. Půjdem si ho uložit. A mám dojem, že tam někde tam tím směrem se dělat bobří džungla. Nevím, jestli bobří, ale rozhodně to byla džungla. Sakra blbý jedno dveře. Protože vždycky ve svých barácích mám dvojdveře. Z prostě jednoduchýho důvodu. Ten důvod je ten. Důvod je ten, že... Uděláme si... kožený armor. Krafta je hodně, takže se na to můžeme vyplejtvat. Je 6 kůží. A koukneme se, jak vypadáme. No, mám to sluší. Vypadám jak motorkář. A všimli jste si, jak se to tam mění, ty švy? Že také otáčím. Jak to vypadá s tím? No, mám 1,5 obrany. Tyjo, to je prostě nějak rychle. Zvolil jsem tadyhle ten rybníček, protože... jakýkoliv další rybníček tam dál už je, že jo... ve zmrzlém biomu, ještě tady máme potom druhý rybníček. A tam by nám to vypadávalo. Tady jsem byl, myslím, možná těžit, nevím. A hlavně nesmím zapomenout, já se ještě skočím domů a zapíšu si souřadnice. Protože určitě bych tomu netrefil. Já se znám, takže F3 to je, že jo. Kus papíru mám, tušku, kde mám nějakou tušku, tady. A píšem si souřadnice, to je... x rovná se minus 99 a teď je z, že jo, z rovná se 87 a 7, takže 877. Máme tady málo světla v kormoránku. No nic, F3 a jdem se tady kouknout po té džungli. Proč do džungle? To z toho důvodu, že tam možná najdem chrám. A možná... Ale další slepice, aktivajíčka tady. No, jídla bude mít dost, to nehrozí. Díky. Můžem pěstovat slepice. To doufám, že jsem viděl džungli.
No. Každopádně tady železa. Tak možná jsem udělal tamhle to. Že to bych už do té džungle byl. To není možný. Já zase nevím, kdy jsem začal zatáčet, jo. Ne, ne, mám pravdu, je tady džungle. Dobrý, aspoň že tady. A vajíčka mi nedáte? To jste zlý. Tak, co doufám? Že mohl by tady být, ano, jsou tady kakaové boby, budem pěstovat kakaový bobíky. Super. Lagi, lagi, generuje se nový svět, určitě. Díky, že... Nelaguj. Počítači. Tak jo, v džungli. Opatrně, tady pokácíme jak ten divnostrom. A rovnou nám z toho padají sapling, cocoa beans, čili ty tadyhle ty blbosti a ty si budeme teda pěstovat, protože budeme teď stuženky občas. Tak, to bychom měli. Jdem se tady trošku kouknout, jestli třeba neuvidíme něco ve smyslu templu. Nevypadá to. A nevypadá to na chrám. No, nevadí. Účel jsme splnili. Jsou tady nějaký ty saplingy, tady ještě cocoa beans. Ještě nějaký saplingy by to chtěl. Že kde jsem to kácel ty stromy? A tady ne. Tady že jo. Nějaký saplingy, jo, jasně, mám tady lopatu ještě. Chtěl bych ty saplingy, aby to množit. Protože tohle dřevo roste jako, tak mi se nelíbí jako stavit dříví, ale docela dobrý na kraftění, že jo, protože ho je docela dost. Ježiš, ten normální strom. Co to je? Co to je? Ten blbej. No, kácej. To je taky normální. No nic, tak jdem dál. Možná. No, to stíhnem. Masa máme dost, tak jsme zabíjeli ty krávy. Lagi. Lagi, lagi, lagi. Mě připomíná jednu pomůcku při rozhejbávání jazyka. To je ladiha, ladiha, ladiha. A je to vlastně jakože, doufám, že jdu správně, já jsem schopný se tady ztratit. No, doufám, že jdu správně. Jo, tamhle můj lesíček. Mohl bych běžet, jídla máme dost, takže se s tím nebudem párat. Tady je hromada prasat, tam jsou krávy, takže jídla budeme mít dost. Větší strach mám ze dřeva. No, ale tady je lesík, tak když tak říká. No, tady zasadíme tadyhle to. Zasadíme tadyhle to. A rostíte. Tady si uděláme raz, dva. Raz, dva, tři. Ono to bude stačit na ten jeden, no tak budem to tady mít připravený a za chvilku se půjdem, no to stačilo na jeden. Jdem se vyspinkat. Nebo respektive takhle. A chvilku počkáme, aby se tam naspawnovalo pár zombonů.
aby se je potom mohl vyzabíjet. No, takže jak vypadá stavy našich zásob. Oh, není to špatný, není to špatný, máme 10 železa, jídla máme dost, jo. To bych se nebál. Jako... Jak se dělá... pumpkin ten... Pumpkin koláč, to nevím, to jsem se ještě nezjistil. O, oh, tohle je nevkusné. Ale... Tadyhle ten styl těch baráčků se mi docela líbí. Tak co, už tam jste? No tak, hoši. Už byste se měli objevit, tak já jdu spát. Doufám, že se tady někdo objevil. Ano tak, to si ze mě děláte srandu. A pavouk. Na pavouka. A, dal jsem tě, aha, vyhrál jsem nad pavoukem. Tamhle skeleton. Super, kosti potřebujeme. On zmizel. Jak si to jako ten skeleton představuje, že zmizí? Já ho jdu zabít a on zmizí. To je nevychovanost toto. A doufejme, že tady... Jo, najdem, ale jestli chcete nějaký tyty, tak bych možná měl vyrazit noc. Nejít spát zbaběle a pak ráno se divit, že tu nikdo není. Tenhle les musíme vytěžit. No, nemusíme, ale... Tyjo, tady těch slepic je. Myslím, že budeme žít o kuřecím lese. Protože slepiček to je požehnaný. A je hrozný, já jsem zvyklý, že mám opravdu instalované. O, super, 4 semínky, ale máme 6. Někde pode mnou je kejva. A co tohle dám? Tenhle díl bude takový jeden, sakra, jeden z těch nudnějších, z toho důvodu, že se tu nic dít nebude, ale věřte, nevěřte, příště pojedu do Kejvy. Boom. A kam to chci? Boom. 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 Tak to zatím bude stačit. Tak tohle je taková jednoduchá farma. A já jsem si říkal, že se vysadíš. Nevadí. Jednoduchá farma na sugarcane. Spočívá to vlastně v tom, že máte vždycky, já vám to ukážu tadyhle, že máte jakoby, to máte řadu, pak máte takhle, takhle a jedna mezera a zase takhle to je, že vlastně tadyhle to zavlažuje tyhle a tady zavlažuje toto. Tady uvažím. Tady strašil, tady zastavím tu míru uprostřed, nechám to hluboký jedno, se v tom dobře chodí, nazbírám surovinky. Ježiš, neříkejte mi, že už se zase stmívá, pane bože. To je stmívání. Tak hop. Jo, k tadyhle k těm holkám jsem chtěl. Zkusíme ještě
to je udělat děti. Dobrý, to se mi líbí, že za rozmnožování zvířat je... jsou skill... ne skill pointy, co to kecám. To jsou levely. Ten by měl být už hotový. Ah. Ty jo, 13, no. Tam je další hotový. Ty jo, to roste tak rychle. Já jsem si... hele, vyrostl tam stromeček. Já jsem si, že to roste mnohem pomalej. No, nevadí. Ne, že by mi to vadilo. Tak, tady pokácí je tohle. A asi ten díl, tento díl ukončím. Protože už se mi nechce vydávat někam do hlubin země. Ale zároveň už tady nemám jako co udělat. Takže tady ukončím. Ani nevím, kolik to má těch. Kolik to má... minut? Já tak ne, zapomenu měřit vždycky. Ale... typu, že to bude mít takových 15 minut. Jenom... možná byste chtěli vidět tady tu epickou jeskyni, která je opravdu obrovská. A žádná jiná jeskyně se jí nevyrovná. Jo, tady se to rozšiřuje. Jsem se ani nedošel. Jsem došel tam sem, trochu jsem tady potěšil. Nějaký stone, vidíte tady. Došel mi stone, tak jsem šel těžit. Můžem tady ještě takhle něco natěžit. Tady bude taková těžící komora. A no, příště, což bude asi za... pro mě asi za... 10 minut. No, pro vás to bude... nevím. Pro vás to bude taky brzko. Protože já teď docela natáčím ty videa a vydávám je rychle za sebou. Si říkám, tak co on stejně... jakože nemám ještě takových... nemám vůbec žádný ob... nebo... blá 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 blá. No... na moje videa nekouká tolik lidí. Zatím. Takže... je mě celkem jedno... že... si nebudu číst ty komentáře k tomu. Protože to ani nejsou, že? Jednoduchý vždycky vyskupení. Takhle vlastně se chvíli natočím, vydám je a potom až ty lidi přijdou a kouknou, budou mít moc koukat, budou moc posoudit moji kvalitu, budou moc dát odběr. Takže proto točím teď ty videa, abych měl jakoby strejčka na potom až ty lidi budou koukat na toho, jestli moje videa stojí za odběr. No, takže já mám dveře na blbou stranu. Dveře měly být tam. No to je jedno. Tady přikáží ty stromy trochu. Každopádně tady díl končím. Za chvilku tady bude natáčený další díl. Musím udělat tlačítko. Bude snad. No, bude natáčený jeden díl za druhým. Ještě si udělám jedno na druhou stranu, ale to je z tmavýho třeba. Doufám, že to bude tmavý, to bylo hustý. Ne, takhle to ještě nevymakali. No, dobrý, to bude. Ano, toto je náš první redstone obvod. I když to je obvod, asi tak v rámci jednoho bloku. No, každopádně. Ahoj. Mějte se hezky a těšte se na další díl.
A teď mě vidíte až do žaludku. To je zajímavý. Vidíte, jak ta... Když dám takhle... O, to asi neví. Ne, ne, ne. Takhle? Ne, taky ne. Jak tam prostě nad tím jim... Jak tam je vidět to modrý tričko, co mám pod tím? No, takže ahoj. Moc bych to protahoval.